Košinčenka Ondřej Brody, my jsme v roce 2011 založili Scholastika, což je vlastně, jak se říkala, platforma pro vzdělávání v oblasti vizuálního umění, současného umění a designu. Tam jsme vlastně s Ondřejem vystudovali akademii, v současné době ještě jsme... Můžeme se zase vysvětlit, jo, tam je... Nebo tady je nějaká naše filozofie, vlastně vycházíme z toho našeho, z naší vlastní zkušenosti, která byla nejdřív na akademii, kterými jsme se poznali později na Vysoké škole inženýrské průmyslové. On zde má za sebou řadu postgraduálů různě po Evropě, já jsem studoval nějaký čas v Londýně, takže jsme se vlastně snažili vytvořit nějakou alternativu těm státním institucím, které v tomto oboru fungují. A jak jste se tady bavili o nějaké filozofii, vlastně jak se přistupuje k studentům jako k těm, kteří jsou vlastně v tom vzdělávání to hlavní, tak to je vlastně naší jako hlavní filozofií a snažíme se, aby ty studenti právě se vzdělávali doma sami a přecházeli na ty přednášky připraveni. Vlastně vycházíme z toho, jak to většinou funguje na těch německy zaměřených vysokých školách, že vlastně tam jsou jenom týdně nějaké konzultační hodiny, ale to vlastně si měli připravovat, pracovat doma a tam se to vlastně probírá v nějakém jakoby, týmu. Vlastně v současné době jsme se začali víc orientovat na design, takže třeba tam bude mít Adama Štěcha, což je vlastně spolučlen se skupení Okolo, který vlastně letos vyhrál Čepdan design za grafický design, takže tam teď bude vyučovat dějiny designu. Potom je tam známý designer, produktový designer Jan Čapek, který vlastně dělá ty matonky, lahve, dělá pro koze různý sklad. Takže se vlastně snažíme spolupracovat s lidma. Teď tam máme externí přednášky od Aleše Najbrta, Udo Albor Chorchoj, Maxima Velčovskýho. Že vlastně díky té naší minulosti s Ondřejem jsme se dostali k těm lidem, kteří vlastně prakticky v té scéně znamená tu špičku. A my máme možnost vlastně ty lidi z té široké scény seznamovat s těma lidma. To je třeba ten náš stálý pedagogický tým, který tam je třeba Jiří Dýn, xkrát finalista Ceny Chaloupeckého, je opravdu zajímavý konceptuální fotograf současný. Máme tam Petra Krejska, Terezi Neklinovou, která učí na AVU. Máme tam dá Michala Pěchoučka, laureáta Chaloupecké ceny a tak dále. Zajímavé je třeba, že potom pořádáme ještě externí přednášky, což je třeba tady Jiří Cibáň, teoretik, vlastně sociolog, právník, profesor, který působí v Cardiffu. Pokud měl přednášky v Praze, tak to bylo prostě na akademii nebo na právnické fakultě, my jsme pozvali k nám. Nebo tam máme potom workshopy, kde se věnujeme prostě různým tématům. Tady jsme měl Vladimír 518, který s námi vydával komiks, takový fanzin, který se vlastně kopíroval tím starým způsobem. Potom dál máme vlastně, přestože jsme teďkon ještě neakreditovaná škola, že jsme vlastně ve formě nějakých kurzů, když to tak řeknu, tak máme přijímací zkoušky, no přijímací pohovory, kde se snažíme prostě zjistit, jak ty lidi se orientují v tom kontextu současného dní a každý semestr na konci jsou klauzury, když lidi vlastně předkládají tu svůj věc, musí k tomu napsat krátký postavec o tom, co to vlastně by mělo znamenat. A potom nějakým týmu, tady třeba je Lukáš Kejonka, který učí už na FAMU v Brně, tady právě Petr Krejzek a tady bylo Zuzana Kupíková, takže se nás těch slavek, který vlastně spolupracují třeba s Maxim Volčovským, což jsou teda lidi ze scény a prostě zvolit ty práce těch studentů. Potom se snažíme s těma lidma a našimi studentama cestovat. Letos jsme třeba byli na Benátském bienále, aby lidi poznali ten kontext i v mezinárodním poměru, nejen prostě na té české scéně, ale kromě těch cest se snažíme každý 14 dní chodit v Praze, v Brně, v jiných městech na komentovaný prohlídky výstav, aby vlastně ty lidi poznali. Pokud je to možné, tak tam je přímo přítomný ten kurátor nebo autor té výstavy a ty studenti můžou pokládat otázky, aby se vlastně seznámili s tou scénou nějaký z dohloubky. A taky se snažíme našim studentům, kteří vlastně vytváří ty projekty, na konci toho semestru musí na tu klauzuře připravit nebo představit nějakou práci nějakým reálném, jako finálním artefaktu. Tak potom jim organizujeme výstavy, dalo by se říct, že ty výstavy probíhají jako ve třech prostorech po Praze, v jedné galerii, regulární, v jedné kavárně a nebo potom nás ve škole. A vlastně je to taková, dalo by se říct, jako profesionální přístup, aby se ty lidi vlastně vyzkoušeli to nainstalovat, prezentovat, bavit se na té vernisáži s těma lidma a tak dále. Náš cíl v roce 2014, pokud teď do konce roku získáme tu státní akreditaci na vyšší odbornou školu, je zaměřit se na tzv. Profesní vzdělávání a myslíme si, že ta dlouhodobě ta vyšší odborná škola může umožňovat lidem, kteří vlastně potom buď chtějí vysloveně po té škole pracovat, se jim pomocí nějakých právě těch odborníků,
kteří opravdu na té scéně fungují, se tam seznámit, nebo potom, když budou chtít ten obor více studovat do hloubky, pokračovat na vysokou školu. A jak to ještě říkal, tak vlastně v minulém roce, v minulém semestru se vlastně 12 studentů od nás dostalo právě na tu akademii úplnou FAMU, nebo FAMU Brně. To je asi všechno. Informace, kdybyste si chtěli něco ještě dál dozvědět, co jsem tady neřekl, můžete zaslat na ten e-mail. Já myslím, že ty jsi to jako přímo neřekl, ale gro ty naší školy je, že opravdu tu školu dělají ty lidé, kteří na ní učí. To znamená, že my se tam snažíme mít opravdu ty špičky z toho oboru, který ale zároveň nemají ty pedagogické hodnosti, nejsou to profesoři. A právě jsme se rozhodli pro tu vošku z toho důvodu, že nechceme mít žádný tam bílý koně, nějaký starý profesory, který to garantují na těch jakoby státních školách. Jo. Takže si myslím, že kdo ty naší školy opravdu jsou ty lidi. Pokud chcete se prostě potkávat s top lidma z toho oboru, který vás zajímá, to znamená jako design, volný umění, tak měl byste jako... Ještě si myslím, že je důležitý, že vlastně ty vyšší odborné školy tady spíš fungují v současné době jako takový jako nutí ročníky, když se někdo nedostane vysokou školu, tak tam dostane. Ale právě si myslíme, že je důležitý, aby ty studenti, já se na vás tady nevidím, když se tam ještě se tady nezalečne, ale myslíme si, že právě ty studenti můžou tu vyšší odbornou školu právě využít v tom, že se připraví, někdo nemá prostě tendenci studovat jako magistra nebo minimálně bakaláře nebo ještě potom doktora. Ale to je vlastně ten současný stav těch našich jakoby kurzů. Jo? My jsme jako v podstatě kopírujeme do určitý míry, dejme tomu nějakou velmi volnou strukturu, jak to funguje na těch vysokých školách, ale v podstatě jsme otevření komukoliv, kdo nechce studovat těch 6 let. Jo, to znamená, že může si tam u nás prostě udělat semestr, dva, podle toho, jak se mu to hodí. Prostě potkávat se prostě s těma lidma, snažíme se tam budovat nějakou komunitu, prostě, která vlastně už fungujeme 2 roky a spousta těch studentů vlastně je tam od začátku, že už jako vlastně už nějaký semestr. A můžu se teda dovolit, protože mě tady to osobně zajímá. Na školu? Teďko nebo na té vožce? Teď máme tam jeden semestr stojí 8,5 tisíce korun, což si myslíme, že to je úplně jako, co se může dobrovolnický. Jako právě ten projekt jako prostě je tak pořád jako funguje, ale je to taková zelená nula, že to nás to hodně jako baví a chceme to někam posunout a myslíme si, že potom ten potenciál teprve naroste a bude umocněný. Ale... A váš cíl jako do budoucna je etablovat se jako teda něco, co produkujete studenty vysoké školy, nebo hlavně, že to bude vyšší do praxe rovnou, který můžou jít něco dělat. To právě to se nevylučuje. My si myslíme, že právě my jsme museli získat x jakoby, doporučující dopisů, aby jsme mohli to předložit na to ministerstvo. Takže ty dopisy třeba nám to napsal Jan Němeček právě z Oborchorchoj, který učí na Okunce, říkal, že by takovouhle školu uvítali, protože studenti, co k ní přichází na přijímačky, jsou velice jakoby, neorientují, že se neorientují v tom. Nemají prostě zkušenosti a nemůžou to lidi vzít, když jsou zajímaví, protože by ten atelier potom zpomalil. Takže jednak si ty lidi můžou u nás jakoby, cíleně připravit na tu vysokou školu a někdo zase nemá už, někdo chce prostě stejně po té vysoké škole pracovat a nepotřebuje k tomu jakoby, magistra nebo bakaláře. Takže si myslím, že ty 3 roky u nás se profesionálně připraví na to, aby potom fungoval buď samostatně nebo v rámci nějakého studia a s těma studiama už chcem během toho studia na tvořce jako spolupracovat. Ten cíl je jenom, abych tě doplnil samozřejmě, hlavně připravit ty lidi na nějakou profesní prostě, život po té škole. Jo, jestli chtějí studovat dál, magistra na Umprumce nebo někde jinde, tak to samozřejmě ano, ale pracovat budou muset tak jako tak.
To znamená, my se snažíme zkušenosti, že se velice často stává, že na relativně nekvalifikované místo nastupují prostě magistři z akademie a nejsou vlastně zbraní v tom daném oboru. Prostě sochař potom pracuje v reklamní agentuře s grafickými programy, který v životě nestudoval. A vlastně si myslíme, že to je jakoby devalvace toho vzdělávání a ta vyšší odborná škola by právě tohle to měla jako s takovým studentem pracovat. Nějaký otázek? Nebo se zeptám já. Tak já se zeptám. Můj talentovaný bratr, když se snažil nastoupit na státní školu, asi vůbec nebo co to bylo, a řekl, že ho baví komiksy, tak se mu ten šedý board vysmál do obličeje tak nehorázným způsobem, že mě to dojalo. Vás se teda nevysmějete. My jsme právě u nás Petr Crazy, to je velký jakoby, komiksák. A právě třeba další člověk, který tam je hrozně zajímavý, co bude Vladimír Strejček, který má vlastně Dravec a Rainbow Brotherhood, kdy oni vydávají jako starý komiksy z 60. 70. let. Jirka Franta, co u nás učil, což je vlastně jako docela dobrý kreslíř a tak. Takže my se naopak snažíme, jakoby na té vožce třeba vlastně ten komiks je braný jako nějaká další produkt, ty kresby, jak se dá v současné době využít, jakože si ty lidi, a i ty komiksy se v současné době dají kreslit na tabletech, tady se prostě, jakoby i tam je nějaký vývoj, který se snažíme sledovat. Yes. Tak vlastně Petr Krejzek nás celou dobu vlastně tlačí k tomu, aby jsme otevřeli ten komiks, což je proč ne, ale... Já jsem to tady rozpoutal něco další dvě dotazy, ale já mám jenom několika, já jsem to přeslechla, ale dáte večerní kurzy? Ty kurzy jsou jenom večerní. Předmětů, co se tam všechno vyučuje? Máme tam normálně klasický současný době kresbu, malbu, fotografii, dějiny designu, dějiny umění, grafický design. Ale je to specifický, třeba ty dějiny umění, dějiny designu se to vlastně jakoby specializuje čistě na nějaký vznik 20. století, jako vzniká avantgardy až po současnost. To je něco, co třeba vůbec na těch školách jako mě neučí. A hlavně u nás třeba vyučuje právě Tereza Neklindová, která je na výzkumném pracovišti na Akademii výtvarných umění, kde vlastně dává lidičku dohromady ty texty k tomu 20. století v České republice. Takže vlastně ty lidi si do tohohle tématu většinou nepouští, protože to vlastně nemají zpracované. My právě jsme... Právě to pustili, že na střední studuje člověk od jeskyně až do 19. století, pak zase na vysoký to samý a vlastně k tomu současnému, v kterém žijeme, se člověk nikdy neostane. Takže asi